Takže ahoj lidi, vítejte mého třetího partu na hru Medal of Honor Vanguard. Takže půjdeme pokračovat. My jsme skončili vlastně tady, kde máme mít, kde jsme minule hledali 3 hodiny tohoto bazoku a dokonce už jsem ho našel, že tady byla položena, to jsme říkali, vidíte, teď už je tady položena, nevím jak to. Jsme to zase dostali zpátky a my teď musíme tam toho tanka dostat. Vidíte ho tam. No to je tank a on střílí a my ho musíme zastřelit. Ale není to vůbec těžké. Ale už jsme ho zabili. Už je objektiv complete, jo. Objektiv complete. A teď musíme někam utíkat, ale kam? Jo, tady jsi Pepo. Pepa, tam byl Pepa. Teď tak řvat všichni, nehřvěte to. Ježiš, granát. Bac. No tady měl jeden ten náboj, a do čeho? Jo, to bylo do toho to dobré pistole, to je to dobrá pistol. Když já ještě musím rozbít tady tu barikádu. Tady už to můžu rozbít z tu bazoku, tady tohle. Sakra, že to mám udělat, ne? Rozbít to. No a ještě tady máme náboje, takže... Ano, vy už to rozbíjají. Oni tam už nasadili tu bombu, tam tu. A my si vezmeme náboje do toho, no utíkej, tady vám dochází energie, teda energie, tady to není jak to, jako Call of Duty, že můžete utíkat pořád, bo něco takového, Battlefield tam taky můžete, když Call of Duty je lepší než Battlefield, ale tady to škoda, tady znám vždycky to, no a ty už zase můžu. Tady nějaká ukázka, jo, tady tohle musí rychle. Ano, rychle to dělají. A se hledám utíkat. Našteluj to, co tam čaruješ. A vy tady začali střílet. Dobře. Oh shit. Mission complete, ale. Je mission kompletná. Ale to není všechno, ještě budeme natáčet. Ještě budem natáčet, to není konec. Já omlouvám se, že jsem dlouho netočil. Protože nakonec jsem natočil v pátek, tak nějak. Sobotu, nedělu nemám čas, to je jasné. V sobotu, nedělu já nemám vůbec čas. V pondělí, úterý jsme byli 2 dny k vodě na výletě, na školním výletě, takže... Byli jsme k vodě na 2 dny. Tak jsme dokonce spali, no prostě jeden den. A potom jsme tam šli na kole. 37 kilometrů, tak to nějak bylo. Jo, 37 tam, 37 naspět. Takže... Ono jsme tam pádlovali, takže... A potom... Potom to, když jsme se vrátili to úterý večer, to už jsem měl čas, ale... Ale se mi nechtělo, protože jsem byl úplně unavený z toho, z té cesty a tak na tom kole. Já jsem se lehl do postele a už jsem usnul. Opravdu. A včera to se mi asi taky nechtělo. To ani nevím, proč jsem nenatáčil. No a dneska jsem se rozhodl, že už konečně něco natočím. Takže natáčím teď. Týden se už nic nenatáčel, což je hodně dlouho. Týden. A omlouvám se, že netočím tutoriály, protože počítač normálně začal pípat, úplně pípat, třikrát zapípal prostě a pořád pípat třikrát. Já píp, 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 potom chvilku přestane a potom dělal se zase píp, píp, píp. Pravdu, pořád. Nespustí se vůbec. Co ty tady? No to už sem nepatří, to už budeme pokračovat tady ve hře.
Dobře. He, ale on do mě hodil granát. Ty víš o tom, že jsi do mě hodil granát? Takhle. A double kill. Double kill, to jsou nejlepší double kill. Já nevím. Jsou super zbraně. A co mám jako druhý? Jo, tady tahle se mi opravdu líbí, To stačí jedna rána do čela jako nich. Dobře, takže jdem sem. Jsem, ano, zabili jsme, dobře. Nevím, jestli se do toho tomu... No, to je jedno. Jdem dál prostě. Jo, a teď bysme začali, teď by se, au. No, prolez to 3 hodiny. Vidíš, ještě ti doběhne tohle ten, já nevím, prostě proč. On je tak pomalý. Jo, tady tohle, to je ta nej... To jsem minule se nikdy nedokázal. Byla ta nejtěžší mise ze všech. Ale dokážeme, já už dokážu určitě. Já už jsem ve 6 kilometrů dokonce, takže to mě opravdu překvapilo. Ne, že mě to překvapilo, je to dobře, že můžeme. Však co říkal, musíme zničit tuhle tu zeď, nebo tuhle tu barikádu, ale... Vidíte ty paráky, to jsou ve vzduchu, tak takový jeden parák přijde k nám, tady by měl přiletět ten parák a tam bude bazoka, tak my si vezmeme a s tím to můžeme rozbít tu barikádu. Ale my tady musíme si sem radit. Tam jsou všichni. Ha, headshot. Headshot, chlapci. Boom. Jdeme štěpicu. Za helmu, kruci. Ne, nezabijte mě. Vlastně ne. Jo. Dobře přežije. A to přežije nakonec. Takže kam to za... Do říti. Co ty po mně si dovolíš jako střílet? Oni si vždycky dovolují do mě střílet. A ne, dneska si nebude to dovolovat nic, tady pracuju já. Tam asi granát nedohodím, co? No to asi těžko. Dohodím granát, zkusím. Ne, to tam nedohodil jsem vůbec. Nemá takovou. Tak, zabil jsem ho, ne, řeč je. Do čeho to střílíš? Co vůbec, že nebudu ani zastřelit? Ale ticho. Tak... Sakry, že už nepřijede ten lotečák, nebo co to je? Jo, bazooka, ne lotečák, na lotečák a kašlu. Jo, objektiv complete, takže už už to, jo, už to přišlo. Podívejte, už tady mám bazošku. To si vezmeme bazošku. Místo tohle, ta nám kude hodně chybě, protože tohle je dobrá zbraň. Kurňa, co to tady po mě házíte zase? No, tak. Tak lotočák asi necháme, ten je dobrý. Tak a tohle, tak. Ha! 40 kill, nebo ne, jak? No, 3 na 1, počkej, 40 kill. Protože double kill, to je 2 na 1, to je 2 na 1 ránu a 40 kill. A nevím, tak nějak. Double kill, ne, double kill to možná nebyl. Couple man! Hey the shit! Konárik, já nechci konárik, a to je ten nejhorší pistol, konárik. Už je víte, co je to za konárika, opravdu to je ten nejhorší pistol. Sakry, že my si dám ještě pro bazošku. Ježiši, já jsem debil! Já jsem se sám zabil. No lidi. Já jsem se sám zabil.
Já jsem si chtěl přebít, a ne. A ty celou začátku, tak to si děláte hovna. Hovna, si děláte hovna jenom, to je sranda. Ne, můžeme od začátku s tadyma. No tak asi jo, asi můžeme. Tohle se chyba textury tam je. Nestřelejte po mě, výčuráci. Je zase headku, headshot. Ty nemáte co dělat, to mě opravdu mě štvou, ale už to je ty... Dostanete headky všichni. A hodil jsem na granát, takže parádní. Headshot. Tak už to sem přijde opravdu. To vás oká. Ta, jak jsem dotočil. Hezky. Nemůžu to zvědět. Já si jezu druhou, jak chceš. Když nechceš, aby se ti zabil normálnou pistolku. Tak to tady můžu rotočák, hotovo. Wow. Pořád ještě není po něm je. Všichni už tady jadí, vedej. Bla, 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 bla. Ale tahle tady je takové lepší, takové. Pif. A byl jsem ho, no další jede. Zapomeňte lidi. Chytej. Ještě jednou do sebe hodím tu bazooku. Já se snad poseru. A už by to mohlo ale sem přijít, ale... To ale už by to mohlo být tady. Tady tady házou granáty. Pane bože, nebože, neházi ty granáty. Objektiv kompleto, jo. No konečně, to byl čas. No, hurá. Yes. Pošli mi náboje, takže zase si jdu nabít. Ale co ty? Aha, ty ani jsi nevěděl, že jsme za tebou. Jsou lidi. Jsi opravdu slepý. Takže zase. Jo, teď si hezky nabíjí, je dobré, teď si nabíjí. Já jsem si to chtěl nabít, ale... Když jsem to střelil, jsem zmáčkl R1, což je vlastně střelba na PS2, tak... To zmáčkl, tak mě to zabilo. Wow! Co ty tak, co tady plazíš? Já jsem tam hodil bazuku, to už nebylo po tobě. No tak, přežil mám. Mám nějaké divné, co máš ty za pistolku, neměl z nic. Naschle, pane Fráňo, ty Fráňa. Oh, checkpoint, konečně checkpoint. Zase chyba textury. Chyba textury. Dobré, chyba textury. Jo, tady je tahle ta mise. To je to, co jsme dělali při té ukázce, tahle to mise. To určitě si, pokud se viděli tu, jak jsme si ukazovali, to si určitě pamatujete. Vypadněte, jeden, druhý, třetí, všichni vypadněte. Vypadni, si tě něco říkal. Ale hluchý úplně, slepý, hluchý, všechno jsou ty. Medál, jo, získali jsme medailu. Ha. Nemáš, ty vlastně už vej z rukou, boom, jo. Ale to jsou tady v pistolku, ne? Tak mohu jenom rukou. Tak, ty se tady přiblížíme. Tak co?
Jo, myslím, že ještě zabít tady toho tok. Zarka. A jo, teď je tady ten tank, aby ho museli tady z. A já ho vůbec se dělá nevidím, jo, teď už ho vidím. Tak. Ale teď ho zase nevidím. Dobře, už ho vidím. Yes! Vybuchl. Tak, tak, vzali jsme se na obě. Tam to ostatní má vám pomoc. Dobře, tady tam hodím jednu bazooku. To bylo, možná, že to pomůže, ale jo, to pomůže. Tak. Tak všechny bazooky jsou pryč. Tak už jsem vám pomohl, co ty tam střílíš tam a že už tam nikdo není. Ježiši, už ani neumíš po schodech chodit nebo co? Karme, dobře, tady by měl být další tank, ne? World of Tanks, World of Tanks. Pana srnačka. Že já už jsem tam je zavěl, tak co je, tak kde mám ještě zastřel do tanka? Už všichni jsou mrtví. Že zastřelíte? A jeden tam ještě přežil, aha. To je všechny zabít. Zahodíme granát, no, jedu do 6 snadno. No, objev complete, no. Tak jdem se nahoru. Ježiši, já jsem se tě lekl úplně, co to jí pro mě? Co jí děláš do blbost? Ale nevím, pro mě jdem sem. No, tak co, kde je ten tank? Kde je ten World of Tanks? Wow, hezky, kde je? Vždycky je nejlepší, když on zastřelí a potom když jako střelí ten tank, tak ho nem za něj, protože on si ještě musí nabíjet. To je nejlepší. Zde. Musí čekat, až si hezky střelí, až to vystřelí tu ránu a potom prostě no, zastřelit ho rychle, než si nabíjí. To je vždycky nejlepší. Tak by měl být další, ne tank, World of Tanks. Ne? What the fuck? Bude mi píska v uších úplně v té hře. V uších. Sakra, ale trefil jsem se. Dobré. Wow. Ale já vůbec nevidím, úplně to nejhorší, že to zase nevidím. Yes. Ano, hezky vybuchl. Se mi líbí na to, že hezky vybuchne. Vypadněte. Sakra, tady je další tank? To si jete hovna, nebo co? A je to žádný tank, ale nevidím. A tady by měl být tank, ne? Yes! Jedna rána do čela. Ale tam bych se neměl teď ukazovat, aha, už ví vlastně, kde mám bazooku, tak už začne střelná. Ano, vždycky nejhorší, když tam dát ten, yes, abych zase nestřelil do tohoto, yes, vybuchl, dobře. Tak, aby to. Dobře, a teď musím jít za tímhle tým. Kam teď, jako jdeš? Mission completo. Tak jo. Haha, já jsem tam ještě střel do té dveří, jak jo. Kolik natáčíme? Wow, 19 minut, za chvíli to teda ukončíme, no. Ale už určitě budu natáčet každý den, možná každý druhý, to je podle toho, jestli se něco nepřihodí den.
Samozřejmě o víkendu nenatáčím vůbec nic, protože to nemám vůbec čas, takže jasné. Ale jinak, když mám čas, tak natáčím. Hlavně o týdnu, o víkendu vůbec nemám čas. Ale pokud budu mít nějaký čas i o víkendu, tak určitě. Určitě něco natačím, když budu mít čas i... Ale tenhle ten medailov honor je hodně krátký, to už máme za konec. Kolik je tu part? Třetí part a my se skončíme misi. Tady máte jenom tak 10 misí, 20. Tak asi 20, ne 20, 10 tady máte, ano 10. Málo. To by málo. Na to, že ta hra má, měla 4 giga, to by mohlo tam být víc her, víc misí. To jí hra, která má třeba 2 giga. Tak to má víc misí všechno. Ne ta leta. Ale z jaké ukázky. Shadowgrave. Dobře, to vás ale ty nezajímá. No, ty nám něco píšou. A to už vlastně si dáme poslední misi, když to je tu dokončíme, tak končíme. Ať je čas malý, že je 21 minut, je normální natáčení. Maximálně budu natáčet do 35, víc ne. Jo, tady zase skáčeme z letadla, klasika, zase napadák. Go, go, go. Ano, hezky vyhořel na motor. A teď skáčem. Hopla. Musíme skákat, wow, zase skáčeme, ani nevím. Kde mám? Já půjdu na střechu a hotovo. Jo, na střechu, to je vončo. Ano, jsou na střeše. Jsou na střeše. Aha, vždycky tam, kde chci, tak si můžu. Dobro, jsou na střechu. Did you do some, cože? Take house, já jsou v domě. Tady tyhle ty jsou tady buzměny na vdí. Jo, tady nám dokonce nechali. To nejsou, oni mám, to jsou nepřátelé, oni mě vůbec nevidí. Aha, už mě viděl, už se šel ho neschovat, pojď sem. Už mi náboj, jak to, jo, už mi zase doplnili, já jsem si hodně sebral zbraň. Pálky. No, hezky, pojďte ke mně lidi, budete mi hezky pomáhat. Tak nejsou děda vše věda. No, otevřu ty te dveře někdo už. Taky. No, otevři to. Checkpoint, no, aspoň, že tady checkpointa. Kámo, jak hezky na záda. A tak nový způsob, jak... Úplně, tak. A tady by měl být jeden, ano. Hezky. Tady máš po ptákách, a už máš po ptákách, co? Už máte všichni po ptákách. Jo, to jsou kamarádi. To jsou spoluhráči, prostě oni nám pomáhají, já jim říkám kamarádi, protože nám pomáhají, takže... Zase granát. Co mají pořád seba granátama, abych já nezačal házet granáty. Když... Že i tak bych to za chvíli ukončil, protože už je 11:30. A noc jako ne ráno, nebo odpoledne. Odpoledne začíná až od 12 hodin. Ale co? Už je půl dvanácté noc. Už je noc prostě.
Za chvíli je půlnoc, za 30 minut bude půlnoc, no. Jo, to je... Aby se... Jo, teď tohle musíme natáhnout, ahoj. Ty to dobluješ. Haha, hezky se to zbyl, on si tady dovoloval. Bude mě začal mlátit se svou pistolku, vesek, mě to asi moc nebolilo, co? Já raději mizím, to vybuchne na mě, pozor! Jo, máš ještě si, že mi to nezabila. Vysel kompleto, ne? Ale aby, já to nechci jak kdyby zase hrát, aby jsme to mohli zase dát, já chci udělat misi a konec prostě. Takže já to nějak rychle uběhnu a budu se snažit, že tak je. Příště bych začal dřív natáčet, tak asi o 10:30, 11:00, ale 11:30 skoro, no že teď 11:30. No, hezky. Au. Objektiv kompletu. Ježiši. Co? Seklo se to. Co to jako má znamená to sekání? Co si sebral tu pistol? Tu pistol tam ne, na té zemi, to není nic pro tebe. To je pro to není pro malé děti, jako si ty. Ano, já jsem tak buchl do hlavy, on se tak lehl. Jak by se nechumelilo. Jo! A ten. Sakry, já tu chci misi ukončit. Ale tohle už by mělo být nechu konec, ne? Pokud to... Jo, tady schoda má nahoru. Tady už něco udělat, a je konec. Že ne takové, hezky bude to tady. Hezky dobijeme rukama, nohama. Škoda, že se tady nemůže kopat, jak v GTA 3. No, GTA 3 se taky kope. Ale tady jenom rukama. Skupá. Že ho kopeme, tak by dřív bylo po něm. A tady bůchat. Boom. Vidi, vidi, pobývá. Běži kam. A jo, ty jsi pomocník. Tak jo, tak jde zpátky. Já můžu skočit s Harryma. Já můžu tady skákat nebo co? A co teď jako? A jako co teď mám dělat ale? No, dělejte něco vy. Chulí mrci. Tak ještě nahoře máme být, tak vole, na co jsem, na co šel za mnou. Na co mi říkal, že mám jít zpátky. Debil jeden. Když já ještě, když mi je nakonec mám být tady nahoře. Opravdu Krippelstein. To je tady. Hezky spadl. Máš to chci ale ukončit. Co je nejrychleji už. Že je tak moc hodin. Boom. Co tady je? Tady by snad bude konec mise, ne? Vezmeme plány. Objektiv kompletu, no a to by měl být konec. Jo, tady už by to někde mohlo být konec. Dobře, potišku tam půjdu. Tady půjdu potichu, tam vyletím. Se nebojím, na rozdíl od vás. Je, víte? No, vykopněte to. Co tam tak stojí, jak?
dělej něco. No, to bylo tak těžké. No, to bylo tak těžké. Ježiši. Pojď sem. Že tady nikdo není, vole. Jo, jo, ty je tady. Já jsem ale tady všechny zabil. Rogue the Alice, takže musíme jít sem. Tam promluví zase ten šéf. Let's move off. No a teď musíme za ním, ale to je myslím, že konec mise, ne? Mission completo, no, říkám. Čulujeme si. Tak, to je konec mise, takže jde se nám to ložit. Dobře, akorát 31 minut, tam všechny vychází do 35, vždycky bude tlačit, takže je hezký čas. Takže pokud se nám tohle video vylíbilo, určitě dejte like, třeba odběr, no, určitě odběr. A nevím, co dál, co ještě existuje. Co můžete dát. Dislike rozhodně ne, nedávat. Pokud se vám tohle video nelíbilo, tak to ví. Tak, no, tak dejte taky like, hotovo. Tak to budeme dělat. Pokud se vám líbilo like, pokud se nelíbilo taky like a pokud prostě všechno like, no. Když se vám to nelíbilo, prostě no, like. Takže vy se mějte zatím, čau. Ale počkat, to už je druhá mise. Počkej, aspoň si trošku podívám se. Wow, tady máme Tomsta a tohle. Když nám konečně tady dělá zbraně, vždycky jsme měli jenom jeden. Aspoň chvilku. Počkat. Teď co zkusíme. Ale bože. Ano. Dobře. Ne. Mě zabili čuráci jiní. Tak jo, tak zdar a uvidíme se příště. No. Spíš za dva, za den, nebo možná za dva, tak čus.